Čau, já jsem Vojta a dneska se podíváme na knížku Všechny kočky jsou šedé od Karla Veselého a Miloše Hrocha. Tihle dva výrazní čeští hudební publicisti, i když je dělí možná rozdíl jedné generace, k sobě mají hodně blízko. Píšou společné články, spolupracují s rádiem Wave a časopisem Full Moon, podíleli se i na knihách Kmeny od Big Bosse, jejich nakladatelství. Tam Hroch tuším psal kapitolu o skateu a Veselý zase o rapu. Kdybyste mimochodem někdo doma měli jakýkoliv vydání knihy Kmeny a chtěli se jich zbavit, hrozně rád bych je koupil. Ono totiž v době, kdy to vyšlo, tak se okamžitě rozprodali a dneska už je skoro nemožný se k tomu někde v antikvariátě dostat. Nicméně pojďme zpátky. Hroch a Veselý taky samostatně působí jako nezávislí hudební publicisti a jakkoliv pravidelně nebo nepravidelně přispívají i do spoustu dalších médií, klasicky. U Miloše je dobrý zmínit jeho publikaci Křičím, to jsem já, která mapuje historii českého hardkorového fanzinu. A u Veselého třeba knihu Hudba ohně a ne radikální hudba od jazzu po hip-hop, kterou vydal v roce 2010 právě u Big Bosse. Jestli se Veselý věnuje spíš právě hip-hopu a rapové kultuře, tak Hroch zase hardkorové punkové estetice. Třeba společně s Juditou Císařovou a Honzou Šamánkem mají pořad Špína na rádiu Wave, což je asi jediný pořad v českém éteru, který přináší novinky z urugvajské nezávislé punkové scény až po reporty z koncertů někde v balkánských skvotech. V poslední době se Hroch taky hodně věnuje undergroundovému rapu a environmentálním tématům, což v knize Všechny kočky jsou šedé je docela patrné. Tahle kniha vznikla na základě textů, které Karel Veselý připravoval pro Institut úzkosti. Z těchto textů potom vznikl podcast o depresích v hudbě s názvem Černé slunce. Společně s Hrochem potom podcast podklady pro podcast rozšířili, změnili názvy kapitol a vznikla tahle kniha. Podcast je podložený přímo ukázkami hudby, takže bych skoro až doporučil si po přečtení té knížky celý podcast poslechnout, protože ono to potom společně s těma písničkama tak hezky utkví. Nicméně na druhou stranu zároveň s vydáním Všechny kočky jsou šedé, s vydáním této knihy, vydali autoři i playlist na Spotify, takže si můžete během čtení přímo chronologicky seřazeně poslouchat ty písničky, o kterých se tam mluví. Poslední díl podcastu, který se do knížky nevešel, se věnuje českému hudebnímu prostředí. Melancholii psích vojáků, nějaký až Jorb a Jaromíra Nohavici. A osobně bych takovou kapitolu v knížce uvítal spíš než tu o environmentálním žalu, která je tam na závěr. I když chápu, že jde o aktuální téma, vlastně to pro mě byl docela zajímavý pohled na tuhle problematiku. Knížka Všechny kočky jsou šedé nemá obsah, což je velmi zvláštní. Má jenom rejstřík interpretů, kapel a bibliografii. Jednotlivý kapitoly ale rozdělený jsou pojmenovaný a normálně člení ten text. Postupně se kniha věnuje všem významným obdobím populární hudby až do současnosti, do současného rapu, do Billie Eilish. Osobně mě potěšily hodně zmínky o chicagský MOHC scéně kolem labelu Discord nebo o Elliotu Smithovi nebo Sunnydale Real Estate, což jsou všechno jména, kterými jsou hodně blízký a rád jsem se k tomu zase dočetl něco dalšího z jiného pohledu. Paradoxně nejzajímavější pro mě byla kapitola, která jako kdyby se spíš do konceptu knihy nehodila. Je zhruba v prostřed a jmenuje se Pocit bez jména. Spíš než o rozbor důvodu k depresím v populární hudbě se tahle kapitola zabývá queer a feministickými umělkyněmi. Ty ten svůj žal tak jak kdyby cítili s odstrčeností mainstreamem. S pomocí chorvatského filozofa Srečko Horvata si kapitola pokládá otázku, jestli opravdu mají ženy zpívat jen o lásce a hledání životního partnera. Mě osobně tahle kapitola bavila hlavně proto, že mi nabízela strašně zajímavý pohled na Yoko Ono, která vedle Johna Lennona odmítla hrát tu roli jeho výsostné první grupí a přímo se do dění kapely Beatles a do fungování Johna Lennona jako umělce zapojovala. A právě díky ní Lennon začal tak tíhnout k avantgardě. Ona ho seznámila s Johnem Cagem nebo Stockhausenem a díky ní pak vznikaly ty nejradikálnější kompozice nejen kolem samotných Beatles, ale možná vůbec té doby jako takový.
poslední kapitola, Naděje bez optimismu, taky jakoby úplně nezapadá do konceptu knížky. Znova, spíš než probíráním se důvody pro úzkosti v populární hudbě, zachází tahle kapitola na okraj k alternativním umělcům, kteří svůj žal v hudbě promítají programově, vědomě, z vlastní zkušenosti. Tou zkušeností je právě zmíněný environmentální žal. Zajímavě pak kapitola ještě rozebírá případ The 1975, která si v roce 2019 na úvodní skladbu svojí poslední desky přizvala Gretu Thunberg, která jim do hudebního podkresu intra desky namluvila v podstatě klimatický apel o změnách v prostředí. Díky tomu tak ve Spotify v playlistech tenhle song, v uvozovkách song, může komukoli vyskočit mezi skladbama, já nevím, Drakea nebo Taylor Swift. Takže to nakonec vlastně jenom docela dobře marketingově udělaná environmentální kampaň. V knížce se samozřejmě dočteme o mnohem víc umělcích. Do hloubky se jde třeba u Kurta Cobaina, The Cure, Lady Gaga, u Linkin Park nebo Radiohead a samozřejmě i u rapperů jako u Kanye Westa, Jay-Zho, Kid Cudiho až po současné emo, xan rappery. Je to strašně zajímavý náhled na vývin hudby obecně. Autoři tady totiž zkusili ty dějiny popu popsat hodně zajímavým, netradičním způsobem. Hroch a Veselý jsou opravdu jedni z mála skutečných hudebních intelektuálů v našem prostředí a dokážou propojovat informace z toho hudebního světa s myšlenkami současných filozofů a sociologů. Takže to je opravdu jiný čtení, než to, na co bychom možná byli normálně zvyklí. Knížka Všechny kočky jsou šedé je opravdu výborný čtení. Je to neskutečně zajímavý a dá se tam dozvědět o spoustě interních věcí těch jednotlivých kapel. A zároveň to nabízí hrozně příjemný playlist, který potom s tím celým konceptem dává dohromady smysl. Já vám děkuju, že jste tohle video dokoukali. Určitě si pusťte i další z našich videí. My se nevěnujeme jenom knížkám, ale hlavně muzice obecně. A budeme rádi za každý like nebo odběr. Děkuju moc. Čau.